A místo toho se tedy pustíme do dalšího tématu, který jsem pro dnešek trefně zvolil. Řešení rozporů v pravidlech. A teď o co se jedná? Jo? Jedná se o interpretace, abych to nějakým způsobem uvedl. Protože ne vždycky se pravidla dají chápat přesně tak, jak jsou napsaný, a naopak někdy to úplně jinak nejde. Důvod, proč jsem tohoto zvolil, protože dneska tady máme Markuse, překladatele zapovězených zemí, a jsem si víc než 100% jistý. Víc než 100% jistý, že při překládání muselo dojít k některým situacím, kdy si člověk říká, jak to myslel. A to už je otázka? Ne, spíš jako, jestli se s něčím takovým setkal, přímo konkrétně, jestli prostě během překládání těch pravidel došlo na situaci, kdy jsi řekl, tyjo, myslel to takhle, nebo to myslel trochu jinak? Hele, já ti asi trošku zabiju otázkou, protože tohle to ve skutečnosti tak nenastává. Jo? Hodně zajímavý je bavit se o tom, o rozporech ve hře, který vznikají neustále. To si myslím, že se to ještě bude, o tom budeme bavit hodně dlouho. Ale při tom překladu, když je to dobře napsaný, tak to prostě chápeš, jak je to myšlený. A to, že tam jako někdo napíše nějakou formulaci, která je dvojznačná a ty to nepochopíš, to je vlastně spíš jako známka špatného textu. Vlastně. Samozřejmě, já jako překladatel si nemůžu dovolit to nepochopit, jo? Takže to potom bych jako řešil. Ale fakt mě nenapadá jediná situace, kdy třeba zrovna tahle hra byla napsaná tak, že bych to nechápal. Takže se omlouvám, že ti zabijím otázku. Ne, to mi nezabíjíš otázku, to naopak jako ještě víc navnaděješ na vyzkoušení zapovězených duší. Zapovězených duší. Zapovězených zemí. Tak každopádně chápu tvůj point, protože já třeba když hraju Magic, jak se často setkávám s tím, že mi někdo řekne, že nechápe nějakou kartu, že má jako totálně dva významy. To Magicy nemůžeš nechápat podle mě, to je tak napsaný. Jo, Magicy mají tak geniální wordingy, že když to jednou přečteš a pak si to přečteš třeba po druhý, nebo se pozastavíš nad nějakou jako tou větnou stavbou, tak ti vždycky dojde, jak ta karta přesně funguje. A ta karta nemá dva výklady, jak jako může fungovat. Ta karta má přesně jeden a ten jeden je vždycky správný. A vždycky, když mi někdo říká prostě, že ta karta může být tak i tak, ne kámo, nemůže prostě, jako takhle funguje angličtina, jako English, do you speak it, motherfucker, prostě. Ne, protože já třeba jako hrozně rád jako příklad tohoto toho, kdy je jakoby trošku komplexní, nebo pro některý možná trochu komplikovanější si vysvětlit, jak to opravdu funguje, je jedno konkrétní pravidlo k jednomu bojovému stylu, který se jmenuje dueling. Je to z páté edice, který říká, že pokud v ruce držíš právě jednu zbraň a nedržíš žádnou další zbraň v druhé ruce, tak si k útoku tou zbraní, kterou máš, můžeš přičíst +2 na zásah a +2 na poškození. No, což potom ale znamená to, že v té druhé ruce nemůžeš držet štít? Teď bychom to museli říct znova. Když máš dvě zbraně, tak nemůžeš mít štít, ne? No jasně, ale dueling říká, že máš právě jednu zbraň. Každý já bych to chápal, že ho nemůžeš mít, ale máš pravdu, že to je divně popsaný. Je to divně popsaný, protože z toho pravidla jakoby teoreticky vychází, že štít v ruce mít můžeš, protože štít není klasifikovaný jako zbraň. Ale tak pak to už to není vyloženě šerm. Právě, to je, jestli jako hledáš ten jako asi záměr, který měl ten autor, který to psal, třeba nešikovně, anebo jestli to čteš jako právník a snažíš se jako vochcat PJ, víš? Jako, no právě. To by tam šlo. Ale no, to je přesně to prostě, když mi říká, že dává mi prostě k dispozici jako bojový styl šerm. Když si člověk představí šerm, tak si prostě představí v ruce rapír, jo, v jedné ruce rapír, druhou ruku někde za zádama, nebo já nevím, na druhém stole a bojuješ rapírem. Ale zároveň prostě to, jak je to pravidlo napsané, tak implikuje, že můžeš v ruce držet štít, protože štít není klasifikovaný jako zbraň, nýbrž jako zbroj. A já vám tady tvrdím, že jsem u toho překladu nenarazil na takovou situaci a sadím se, že až to lidi začnou hrát, tak takové situace budou jedna za druhou. Jo? Takový to, a to si myslím, že mají i ty autoři toho D&Dčka, že prostě to je přece jasný, to jsme napsali naprosto jednoznačně. A pak prostě chodí ty dotazy a tak jsem to nemyslel. To je právě to, hele, že jo. Co se týče pravidel, tak prostě hráči všude jako se shodují na tom, na Redditu, na tom, na Stack Exchange a takhle, že prostě je to tak, že štít není zbraň, tím pádem to jako takhle funguje. A prostě, i když to samozřejmě jako flavorově nezní úplně správně, že prostě při šermu máš jako štít, tak prostě pravidla vezmeš tak, jak jsou prostě. Jo, jako štít není zbraň, ergo prostě to vyhovuje tomu popisu duelingu. Ano.
třeba zastáncem toho názoru, že když tohle to ve hře nastane, tak vůbec jako nemáš vystovat příručce a hádat se o tom, jak je to myšlený, ale prostě se dohodněte, nebo prostě PJ určí, ale spíš se prostě dohodnete, jak to bude fungovat pro naši skupinu. Vznikne nám prostě nějaký house rule, domácí pravidlo, který si potom držíte, ale jakože jako pro mě je běžný, že ten systém si třeba jako za chodu upravím, nebo se dohodneme, že něco děláme jinak, jo? Takže kdyby takováhle situace nastala, tak bych prostě asi bych to vůbec ani jako nehledal v těch pravidlech, nehádal jsem nad tím, prostě bych řekl, ale tak se pojďme domluvit, je to štít, je to se štítem nebo je to bez štítu, dohodou se lidi u stolu a tak to prostě od té chvíle je. Jo, tak to samozřejmě asi tak jako asi nejčastěji používaná cesta, jak se ty rozpory řešit, jo. Většinou se lidi dohodnou a nebo prostě si to jako nějak vysvětlili. Ať už třeba to vysvětluje jeden, že dobrý, tady, je to tady v sejtý příručce, já jsem si to vzal kvůli tomu, OK, teď už to asi jako pozdě řešit, že jo, prostě když jsem si tady vzal třeba úplně jako styl, který mi najednou dává smysl, protože ten štít jako držet chci, takže jako tam to potom asi může být takovýhle jako rozpor, ale tam už je to o tom, jestli hraješ fakt striktně pravidla a řešíš všechno přesně tak, jak je psáno, anebo jestli jsi otevřený tomu house rulingu, že jo, což asi je schudnější a taková jako méně černobílá varianta. Jenom tady v chatu Chameleon se nás ptá, kde, co děláme 29. až 38. Kámo, já jsem asi na tady tahu, nevím. Asi jsme na tahu. To na nás to je zkouší. Ať už to znamená cokoliv. Píše teda Jiří, ty se změnil, píše mi to nějaký Petr Hrdlička a já musím přiznat, že nevím, kde je Petr Hrdlička. Hmm. Takže děkuji za přání. Tady píše ještě Fetty Big Boss, že by ti chtěl udělat klistýr. A to píše určitě tobě. Nebo jo? Mně, to je jedno. No jedno. Komukoliv. Vyjde to úplně na stejno, v každém případě iu, what the fuck. No, překvátní reakce. Petr Hrdlička ještě jo, píše. Jo, to je Petr H, já už vím, kdo to je. Ha, dobrý, super. Nic, beru zpět. Mě zbátla ta Hrdlička. Vidíš, aspoň v tom už máš konečně jasno. Jo. Ale máte tady člověka, který, jako já třeba vážně jako pravidla běžně jako měním a prasím. Jo? To je prostě přístup takzvaný starý školy těch RPGček, kdy pravidla nejsou tesaný do kamene, ale prostě počítá se s tím, že jsou nějaký jako ono bývalo to i ve starých hrách, ve starém Dračáku to bylo takový jako zlatý pravidla a podobně. Takže tohle jsou vlastně jako návrhy a když si chcete upravit, tak si to upravte. Takže pro mě je vlastně běžný. Hráči mě za to nemají rádi, jo, ale pro mě běžný, že jim třeba ze sezení na sezení změním pravidlo, protože jim přijde divný a podobně. No, tak já se přiznám, že jako tohle to mě docela jako trochu pobavilo při pročítání těch zapovězených zemí, kde velmi často je na konci prostě nějakýho pravidla napsáno, finální slovo má vypravěč, ale měl by být schovývavý. Je to bylo, že prostě takhle napsaný, vypravěč má finální slovo, ale opatrně s tím. Ono to má něco do sebe, jo? Protože když jako přijmeš ten přístup toho, že jako pravidla třeba, no je takový postup, který se jmenuje, nebo jako metoda, anglicky rulings, not rules. Já to překládám jako posouzení, ne pravidla. Netýká se to zapovězených zemí, ale obecně. Posouzení, ne pravidla. Která spočívá v tom, že když nastane nějaká situace, kterou nevíš, jak pomocí pravidla vyřešit, nevím, jako divná, nebo prostě pravidla ti nefungují, tak to nehledej. Ale prostě dohodněte se rychle, nebo PJ něco řekne a jedeme dál, jo? Aby ta prostě hra plynula. A když si na tom navyknete, je to strašně nezvyk, jo? Ta přirozená tendence je okamžitě prostě hledat v příručkách a 15 minut někde něco hledat a dohadovat se, ale ta hra se tím úplně zamrzne, zastaví. Mm-hmm. To je jako lepší vážně nějak rozhodnout v tu chvíli, improvizovaně, třeba i prostě v haluzovně. A pak se k tomu třeba vrátit po hře, pobavit se o tom, ale jako pro mě to bylo strašně těžké na tohle přistoupit, že jsem vlastně vždycky měl tu tendenci, když se něco jako nevěděl jsem co s tím, tak jsem to začal hledat, ale ta hra potom trpí strašně. A když potom takhle třeba potom co nějakým způsobem prostě vyřešíte danou situaci, jestli se třeba někdy stalo, že to řešení, na které jste přišli, vám potom přišlo daleko lepší, než jak by se to pravidlově mělo řešit a už jste to nechali u tohoto způsobu řešení? To se asi stává, to se potom zase změní. Já totiž jako nehraju. Lepší, jakmile se pravidlo změní, tak ho prostě kvůli konzistenci nechat tak, jak bylo jako řečený jednou, že jo, mi přijde jako asi nejlepší, protože jednou říct, já nevím, teď si dostal masivní poškození, padáš na zem, a jednou říct, dostal si masivní poškození, nech to bejt. To
to jako to je špatný, že jo? To je prostě jako nefér vůči konkrétním jako hráčům, který třeba zažívá. No je blbý, když se ta hra chová nepředvídatelně, že jo? Že když prostě hráči se jako naučí s něčím počítat, předpokládají, že tohle ta akce, výsledek způsobí něco a pokud si to chová jinak, tak je to prostě jako na pár facet. Tak. Teď jako když jako zjistíte, že jste rozhodli něco, co nedává smysl, tak se aspoň jako minimálně jako je slušný to přiznat a říct, hele, já se omlouvám, jako minulý rozhodnutí bylo debilní, pojďme to od teďka dělat jinak, ale... Jako hráči asi můžou být popravu naštvaný, když čekají, že nějaká schopnost nebo něco se bude chovat nějak a ty jim to prostě změníš, aniž by jim to předem řekl. Takže to je potom samozřejmě na houbu. Ale zase na druhou stranu, je to, jsou to ty situace, kdy někdy se prostě pravidla upravují za pochodu, když na papíře to vypadá nějak, ale ono potom ve finále nějaký praxi to může vypadat zase úplně jinak, než jak se to zdá. Jo? Nám se to vlastně stalo, že jsme jednou museli pravidlo upravovat během hry, protože před hrou se to zdálo, jako, že to je zajímavý, docela jako dobrý koncept, ale pak ve finále se ukázalo, že to je strašně silný, úplně zbytečně silný a kompletně to zabíjelo několik dalších mechanik, které jsou pro tu hru klíčové. Takže ten Minotaurus v Avernu? Třeba? Ano, narážím na tu hru v Avernu, kdy jsme zeslabovali léčivý cantrip, protože to je prostě neuvěřitelně silný. No tak co jste udělali? Zpátky jste to nevzali, ale dohodli jste se, že příště to budete řešit jinak. Nesebrali jsme, to kouzlo nepřišel, zůstalo mu, ale stalo se z toho kouzlo, který má jenom nějaký určitý množství použití. No. No, jakoby principiálně cantripy jsou takový, že můžeš sesílat at will, ano. Což znamená, že můžeš sesílat úplně kdykoliv, za jakýkoliv okolnosti, kolikrát chceš. Ale jste měl léčivý cantrip, jo? Léčivý cantrip, přesně tak. Jako to je neomezený léčení? Nebo se nezdát? Na začátku jsme si řekli, no tak je to 1D4, to nic není mohlo přece. Mohlo napadnout, že to bude trošku overpowered. Mohlo nás to napadnout, mohlo. Ale jak říkám, jo, prostě když to člověk vidí jenom na papíře, jak si řekne, 1D4, to je prd. No jo. Jenomže to je potom jako virtuálně prostě nesmrtelná postava v souboji. No. To je jako prostě postava, která sice jako furt padá na zem, OK, ale když nehraješ s takovýma těma doplňujícíma detailama, jakože pokaždý, když jdeš do bezvědomí, tak ti zůstane nějaký stálý poškození, jo? Prostě nějaká jizva, nebo přijdeš o oko, nebo něco takového. Když s tím nehraješ, tak najednou prostě máš opravdu nesmrtelnou postavu, která nikdy v životě neumře za předpokladu, že se nějakým způsobem nestane, že najednou dostane ránu za 60, jo, na těch prvních úrovních. Což se prostě na těch prvních úrovních stejně nestane. Takže pak přišlo právě prostě omezení, že jako OK, ten cantrip si nech. Přišel si s tím, na začátku jsem ti to povolil, moje chyba. Ale od příště máš 10 použití. Přesně, chvilku jsi užil tady nesmrtelnost, tak si toho váš a příště už ne. Tak. No, zhruba asi tak to dopadlo, že opravdu prostě... Ale za mě to v pohodě, jako to prostě hrajeme společně, hlavně prostě, aby to nás bavilo. Jako, když se to dohodne předem, tak je to super. Je blbý, že toho člověka ta postava potom jako tak trochu přestala bavit, ale to už je potom druhá věc. Jo, já nevím, já třeba tady celkem mám jako problém s tím homebrew, který jako není fakt jako natestovaný nějak jako brutálně. Často se stane to, že to je buď mega silný, anebo že to vlastně mega nic nedělá, že jo. Pokud to mega nic nedělá a baví tě hrát dračák prostě tak, jak je, tak si řekneš, dobrý, tak jsem se teďka nasral do bot a pojďme prostě hrát slabší postavu, hold prostě nebudu mít jako tak optimální výsledky jako ostatní. Ale co se dá dělat? Jo, pokud se stane to, že je to overpower, tak to třeba může fakt zkazit nějakou připravovanou session, kde prostě PGovi takhle vlastně zahodíš třeba 5 hodin jeho práce s přípravou, kdy on fakt vymýšlel úplně strašně jako důmyslný kombat, nebo nějaký důmyslný prostě jakoby, jak to říct, nějakou událost, která tam jako probíhá, a ty prostě vyřešíš tím, že máš strašně silnou postavu, která najednou je třeba buď moc univerzální, nebo naopak právě má nějaký jeden úplně strašně silný single target spell, že jo, a tak. Takže to potom je jako dost nepříjemný, to hru může dost zkazit i tomu PGovi vlastně, no. Hele, vlastně úplně všem. Já nehraju pátou edici, já hraju DCC, Dungeon Crawl Classics. A to je vlastně varianta třetí, to je jedno, třetí edice, ale ta je záměrně nepředvídatelná. Tam se třeba hází i na kouzla. Hráči mají prostě různou možnost posilovat si ten výsledek hodu. A čím víc hodíš, tím jako to silnější kouzlo je.
A třeba kouzlo Color Spray, což je barevná sprška, to bude i v pátý edici, nebude? Něco takového. Jo, je tam něco takového, to tam je. Při maximálním hodu je schopný třeba zbourat půlku města. A teď jako připravuj se na takovou hru. Ale vlastně ta hra je taková prostě jako palpově heavy metalová, že jako záměrně prostě tohle se podporuje, ale v tu chvíli už ty samozřejmě musíš počítat s tím, že se připravuješ úplně jiným způsobem a že musíš být schopný jako třeba improvizovat. Ale je to jako, když na to přistoupíš, mně to přijde strašně zábavný, ale samozřejmě to může být frustrující pro lidi, kteří trošku očekávají jiný způsob hry. Ale tohle to zase jako trochu mi to připomíná tu situaci s tím Fireballem, já nevím, jestli si to pamatuješ. Náš pán jeskyně, tenkrát jsme hráli Dungeon of the Mad Mage z Waterdeepu. A on věděl, že moje postava má Fireball a věděl, že Fireball je velký. A tak prostě jeden obrovský encounter, kdy měl prostě asi 15 průměrných nepřátel a pak ještě pár menších, aby nám to jako zabralo trochu času, tak je na začátku rozmístil tak, jak si myslel, že ten Fireball prostě část z nich přežije. A pak se teprve podíval, jak velký ten Fireball opravdu je. Tam byl jeden zásadní rozdíl je v tom, že v angličtině je všude napsaný radius. A hodně často to lidi překládají jako poloměr, ale on je to, že to překládá jako průměr, ale on je to poloměr. Radius je poloměr. Takže radius 60 stop je ve skutečnosti 120 stopová koule. Prostě, což je... Hrozně velký. Mě řekl něco, co jsem si neuvědomoval, ale já jsem to asi taky vždycky blbě chápal. To je hrozný. Tak na to pozor, radius je poloměr, ne průměr. To já vím, co je radius, a nikdy mi to nedošlo, že prostě jsem to vždycky taky četl jako poloměr. No, jestli jsi to četl jako poloměr, průměr, tak je to v pořádku. Jako průměr. Tak to je špatně. To máš najednou, že ty kouzla poloviční. Já teda jasně nehraju žádnou hru, která má jako radius, ale vážně, když jsem četl třeba trochu, mě vůbec nedošlo, že to je dvojnásobek. Když jsme u toho, jak blbě psát pravidla, tak tohle je jeden z těch... A to je přesně ono, jo, bacha na to, kde je poloměr, kde je průměr. Jenomže ono se to zdá jako dvojnásobek, ne, on to je čtyřnásobek, že jo, protože ten poloměr se v ploše počítá vždycky na druhou, že jo. Takže jako tam najednou začíná to pravý peklo, kdy se stýkne, no dokonce ještě je koule vlastně, ono to není plocha, že jo, ono to je dokonce i s výškou toho sloupce, dejme tomu tý koule, takže najednou prostě ten poměr tý koule, která má poloviční a ten jedničkový poloměr, tak to najednou začíná být dost velký rozdíl. Tak. A najednou takový nevinný koule, kterou někam hodíš do prostoru, tam prostě bouchne, tak se najednou stává prostě Blazing Inferno, který prostě pálí všechno, co je živý prostě v okolí. Je to tak. No vidíš, usmažili jste PGV všechny příšery a máte z toho zážitek do dneška. Je to tak, byl hrozně překvapený, jo. Když jsem viděl, jak jsou rozestaveny na tom bitevním plánu, říkám, víš, Marady, to je zasáhnu všechny, proč to udělal, no dobře, tady to máš. A pak mu to teprve došlo. Takže... Já si myslím, že hráči ty overpowered efekty mají totiž strašně jako rádi. Že to sice jako nepřiznají, ale ty máš vždycky strašně dost, že ti vykilovali všechno jedním kouzlem. Ale nesmí to být samozřejmě furt, protože to je potom nuda. A když se jako jednou za čas povede, tak je to prostě zážitek, o kterém budeš potom vysrat. Tak, jednou za čas, když to vyjde, no. Ale no, musí to vyjít. Myslím, že ten krásný zážitek s tím overpowered efektem, vlastně tenkrát, když jsme hráli tu Voluspu, tu vikingskou cestu prostě tím podsvětím, kde jako závěrečný souboj, tam prostě přišel Thor a hodil nám kladivo, jakože nám pomůže. A na to kladivo se házelo 10k6, že jo, na mílý atak, což je strašný mordor. Obrovský. No a při tom zásahu se hráčce, která to kladivo držela, podle dokonce krytnout. Jo, což najednou bylo 20k6, což bylo znamená tak strašně epický, ale taky z toho je zážitek do dneška, jak prostě se na ten stůl vysypalo těch 20 kostek a ten hlavní šampion, hlavní závěrečný boss prostě spadnul na držku tak, jak přišel. To bylo úplně mega super vlastně, to se mi hrozně líbilo. Tam nejkrásnější bylo to, že jsme prostě všichni hráči, prostě co jsme byli u stolu, tak jsme dávali tu hromady těch 20k6, protože nikdo jich tolik nemá, nikdo jich tolik nepotřebuje. A teď najednou prostě pro jeden útok 20k6, kde to mám vzít, no tady to máš, tady to jsme tam všichni skládali tam ty kostky. Když už hlavně házíš 20k6, tak jen chceš házet jako na dvakrát, chceš to hodit jednou, chceš prostě hlavně tu kostek. Ať to má ten impact. Všichni byli uházení kostkama, ne? Přesně, nebo ne, asi všichni ne, ale já jo. Na to bylo jako výborný starý dračí doupě, kde když se hodil šestku, tak se házelo dál. Jako v člověče. To občas produkovalo vážně jako výborný výsledky.
Jako ono taky dvě šestky něco po podobného, jestli si vzpomínáš, tenkrát jsme koukali na Gamers a tam byla ta holčina, která si udělala toho Dex Fightera. A ten byl celý prostě postavený na tom, že má nekonečný kolo, dokud krituje nebo zabíjí, tak furt prostě může útočit dál, dokud má něco na dosah. Tak to bylo něco podobného. Takže jo, to jsou přesně ty případy, kdy je ta interpretace, dobrý přečtení, dobře, ano, možná je interpretace špatný slovo, možná je spíš důležitý jakoby správně si přečíst, co to pravidlo říká. Tak tohle je jedna z těch situací, kdy to je klíčový, že najednou prostě kouzla můžou a nemusí být prostě daleko větší, než se ve skutečnosti zdají. Já mám tady pro tebe jednu takovou otázku, no pro vás oba takovou debatní otázku. Ono sice zlatý pravidlo říká, že DM má vždycky pravdu, ale to, že má DM vždycky pravdu, tak prostě vždycky může nějaký hráče jakoby naštvat. Jo? Mm-hmm. Samozřejmě prostě racionálně uvažující hráč si řekne, jasně, je to DM, má pravdu, takže jsem ticho a respektuju to prostě. Jenomže lidi nejsou racionální, nebo lidi zpravidla nejsou racionální, bych řekl, že to není tak černobílý. A teďka máme třeba situaci. Máme tady rozpor v pravidlech, kdy máš prostě dva hráče. Jeden říká, že podle pravidel je to tak, a druhý říká, že to chápe takhle. Mm-hmm. Jak tuhle situaci řešit tak, aby ten DM prostě to vyřešil? Samozřejmě má poslední slovo, jasně. Ale tak, jakoby, má se třeba přiklání k tomu řešení, který prostě třeba toho problematičtějšího hráče nějak jakoby víc ukonější, aby ta hra dostala, teda aby ta hra udržela flow, aby prostě byl klid od něj v úzovkách, nebo má ho vytrestat prostě naopak, aby se naučil prostě jako respektovat, víš, nebo jako, chápeš, někam tě mířím, že prostě kolikrát tady to řešení pravidlo u stolu může být tomu, že jeden může klidně říct, hele, já na tohle teda seru, vole, ty mi z mojí postavy udělali prostě úplnýho pole pajtaše, který netrefí nic, vole, a já můžu na to můžu srát a já jdu domů, čau, hrajte si sami, vole. Jo, to prostě jsou samozřejmě ty extrémy, jo, jako to jsou ne úplně extrém, jako málo kdo si asi řekne, hele, jak říká Cartman, seru na vás, já jdu domů, ale jak se třeba tomuhle vyvarovat, nebo jak tyhle rozpory řešit? Já mám asi štěstí na nekonfliktní hráče, že se mi asi jako neuráží u té hry, což je určitě bonus. Nevím, jako mně přišlo, že jako spousta těchto problémů odpadne s věkem, jo? Že když jsme prostě byli dětská, hráli jsme, tak jsme zahrali furt a teď prostě jak jsou ty lidi dospělí a prostě přijdou z práce a chcou si zahrát, tak je to vlastně jedno. Dostanu damage, ale to je jedno. A kdyby se to stalo, asi bych měl tendenci spíš jako být hodnější k těm hráčům a nechat si třeba prostě jako zničit, jako ten mega fireball, zabít všechny ty příšery a tak. Oni z toho budou mít radost potom. Mm-hmm. A potom se po hře můžete dohodnout, hele, to je prostě strašně jako přepálený, pojďme to změnit, jo? Ale jako kdyby vznikl nějaký konflikt, a teď mluvím teoreticky, tak bych asi vážně měl tendenci jako být na ty hráče spíš hodný. Aha. A jako dopřát jim, dobře, tak tentokrát budiš, ale pojďme to příště se prostě dohodnout po hře. A když máme ten konflikt vlastně mezi dvěma hráči, že prostě musíš v úzovkách na jednoho být hodný a na jednoho zlej? Je, rozumím, kam tím míříš, že se jakoby přiklonit se na jednu, na druhou stranu, nebo hledat kompromis někde mezi tím. Asi bych hledal kompromis. Pokud je to jakoby, pokud je to vůbec reálný, jo, jakoby takhle bez přímýho příkladu, jakoby o jaký pravidlo by se mohlo jednat. I když zase na druhou stranu, ano, můžeme vzít zase jako příklad ten dueling. Jo, kdy prostě, jasně, pravidlově je to napsaný takhle, prostě pokud v ruce nedrží zbraň, můžeš v ruce držet ale štít, tak to pro tebe platí, ale logicky si člověk prostě řekne, se šermíř, štít je takový jako mech. Navíc. No, ale když se ti stane, že budou dva hráči se dohadovat proti sobě, jo, to by vážně se museli navzájem rubat. A to už jako samo o sobě je dosáhl konfliktní situace. Nemusí, tam jakoby může to být úplně v klidu, to prostě akorát může být frustrace způsobená tím, že jeden má neskutečný štěstí a jeden má ten den absolutní pech. Jo, prostě když jeden v souboji prostě zasáhne na co ukáže a ten druhý má problém jako stěží nakopnout žábu, která mu přistane na botě, tak samozřejmě, že potom už jsi frustrovaný a když do tebe potom ještě tohle ten samý člověk, který má štěstí, když do tebe ještě začne rejt, že to pravidlo tak, jak ho hraješ, aby ses aspoň trochu pomohl, tak ho hraješ ve skutečnosti špatně, protože v pravidlech je to napsané trošičku jinak, tak to už potom prostě, já si myslím, že ta frustrace v tu chvíli může hrát obrovskou roli. Takže, jasně, tu chvíli prostě řeknu OK.
dejme tomu, že za normálních okolností by si štít mít neměl, nebo štít mít neměl, no, ale třeba protože pochází z týhletý rodiny, tak si to můžeš dovolit, protože mají speciální styl šermu a máš to. Ale já jsem asi strašně zlej PJ a mý hráči to prostě navykli, že co řeknu, tak to prostě je. Ale to asi vážně musíš mít nastavenou tak tu hru od začátku. Já jsem na to zvyklý, ale vrážím. A zároveň musí být předvídatelný, jo? Takže, ale kdybych měl radit někomu jinému, tak vážně asi radím spíš jako dopřeji tím hráčům. No, než... no jasně. Já se teda, když jako vznikají takovýhle situace, často snažím prostě, když už jako nevím, jak ty pravidla by měly být, anebo se dva hráči by se hádali, tak by se snažil jakoby řídit se z nějaký jako logiky, jako nechci říkat realistický, jo, protože jsme velmi ve fantazii, ale jako by snažit se třeba představit si, jak by to mě vypadalo fyzicky, kdyby jsme tam byli, a od toho se jakoby odpíchnout a říct, hele, pojďme to udělat takhle, protože mi to dává největší smysl. Nezasekávejme se na tom, vyřešíme to třeba mezi hrama, můžeme si prostě upravit pravidla nebo rozhodnout. Ale vážně jako mám tendenci vždycky v té situaci, když se něco takhle začne řešit, to jako rychle smíst ze stolu, nějak rozhodnout a hrát rál, ať se to prostě nezasere, pardon. Tím jako, jako hádáním se o pravidlech, což prostě to bude ničí tu hru, si myslím. Tady Petr Hrdlička zmiňuje, jsi krutovládce. Jsem krutovládce, je to tak. Důležitý je si to přiznat, to samozřejmě. Nepopřít všechno přiznat. Aby byli otroci a poslouchali tě. Ne, to je hrozný, já jsem doufám, že mě nikdo neposlouchá. Já jsem strašně hodný ve skutečnosti. Jo, tak teď už ti to všichni hrozně moc věříme. A je to úplně v pořádku. Nicméně, blíží se půl devátá. A to znamená jednu jedinou věc, a to, že budeme pomalu, ale jistě končit. A dříve, než to tady na dobro ukončíme, Markusi, pověz nám, kde tě najdem. Najdete mě určitě nejčastěji na RPG Forum. RPGforum.cz. RPGforum.cz. To je jedna věc, to je diskuzní server. A pak mám teda ještě blog, který se jmenuje Zpátky do dungeonu. Asi bude nejlepší to vygooglit, kde právě jako píšu své zápisky z kampaně v oldschoolovým, jako takový staromilským D&Dčku. Momentálně hraje Mega Dungeon, což znamená, že prostě hráči se ponořují do města mrtvých, který má asi 500 místností a postupně to tam prolízají. A tak nějak jako, jsou to moje zápisy o tom, že experimentuju s tímhle stylem a snažím se zjistit, co funguje, co nefunguje, jaký pravidla třeba používat, jaký pravidla nepoužívat a podobně. Mm-hmm. Takový jako laboratorní deník, řekněme. Okay. Každopádně doplním, že doména toho blogu je zpátky.wordpress.com, abyste nemuseli sdílet do chatu. Už jsem to pro vás udělal. Šire to konce pro vás napsal, jsme prostě dynamický duo. Je to super. Tak, každopádně, když jsme u toho, kde tě najdeme? Najdeme tě i na našem Discordu? Na Discordu? Já jsem takový staromilec, já nepoužívám Discord, já jsem hrozný. Big oof. Já jsem to jako nikdy nepochopil. Tak přitom je to daleko lepší než forum. Na náš Discord a třeba se v tom zlídneš ještě. Tak je ale já jsem fakt jako takový staromilec, mě tam jako, jak ty věci běží nahoru a mizej, tak já se tím strašně nesmím. Rozumím. No a pro ty z vás, kteří to ještě neudělali, tak určitě vy můžete přijít na náš Discord, taky na náš Facebook. A máme i Twitch a tam vlastně teď konce, tak to je cenu zmiňovat dvakrát. Ale co ještě mám? Máme Instagram? Máme ještě něco? Máme spoustu problémů. Jo, takhle se ptáš na sítě. Jo, jasně. Máme stránku. Spoustu problémů. Tak. Takže určitě můžete přijít tam. No a abychom vás ještě trošičku nahnadili. Určitě si nás nalaďte ve čtvrtek, protože se třeba něco i dozvíte. A určitě sledujte naše stránky, protože na našich stránkách se taky můžete dozvědět nějakých pár informací o tom, co se třeba může dít ten jeden konkrétní víkend na konci srpna. To je takový jako spoilery, jo? No, teďka jenom malinko. Spoilujeme. Cliffhangry, no. Je tam otázka, co děláte o víkendu 29. 38. Mm-hmm. Takže něco se asi bude dít. Nebo nebude. Něco se bude dít? Kdyby se něco dělo, tak si to rozhodně užijte a jestli se nic dít nebude, tak si to užijte taky, rozumím. Užijem si to tak jako tak, to se vůbec neboj. Tak dobrá, jo. Tak jo, a s tímhle tím my se s váma pro dnešek loučíme? Nebo? Na rozloučení vydal ještě quick questions, máme tady hosta.
A jo, vlastně, rychlá otázka. Teď tak dobře jo. Poslouchej. Roboti položí několik rychlých otázek, na které musíš rychle odpovědět. Je to vždycky buď a nebo. Odpovídej. Snowboard nebo lyže? Lyže. Metal nebo rap? Metal. Apple nebo Windows? Windows. Brunety nebo blondýny? Blondýny, moje žena je blondýna, to mě nesmí slyšet. Teda řekl něco jiného. Dýmka nebo cigarety? Nic. Geniální. Díky moc. A tohle to byl Markus z RPG Fora a tohle byly zákonně ukecaný, nevím koliká ta epizoda. Mějte se krásně. Devátá. Už to děláme tak dlouho. Strašně, kámo. Kámo, to je strašný. Nemyslel jsem na to už. Ne. Ne? Tak ne, dobře. Budeme pokračovat, protože nás to baví. Tak jo. Takže tím pádem se loučíme s Markusem i s Četem a mějte se krásně. Ahoj. Čau. Čau.